Čus, vítám tě u nového videa. A dneska podle názvu si poznal, že přijeli kluci pro oktávku. Už nás čekají tady, tak se zajímavě podívat. A hned se vrhneme na to, ať klukům ukážem tu oktávy. Čau kluci. Ahoj. Čus. Jste přijeli jak delegace úplně. Odkud jste přijeli? Z Nitry. Všichni jste z Nitry? Ze Šurian. Šurany, to je někde vedle? Prýnových zámkov. Okay. A byli jste všichni na agrokomplexu za nama, jak tam jezdí? Hej. Fakt? Co se vám tam líbilo nejvíc? Víc. Jakože drifty, jo? Hej. Fakt? No to je jediné možnosti. No. Ale tak tam je i tuning a spousta jako věcí okolo a to vás jako tak nebavilo, jo? Ale hej. Jo? Ještě ty basy povídavé. Basy jsou husté, to je to Basshead Slovakia, myslím. No. A oni jsou mrtí šikovní, oni to úplně hrotí. Ale já si vždycky se dívám, jak jim ty vlasy těm holkám tam bylo. Ale lepší bylo, kdyby třeba já zaprý ty vlasy a tady pod prsenky dolů. To by podle mě, to je dobrý námět pro kluky z Basshead Slovakia, kluci. Chtělo by to vymyslet tak, ať to holkám jakoby rve pod prsenky pryč. Ale musím jít pořádné. No dobré, tak jak se kamoši to reagovali, když jim řekl, že jsi vyhrál? Nevěděl. Tak? No. Nikdo ti to nevěřil? Já jsem kamoši se halus, kluci úplně. Ty vole, co když to vyhraje prostě nějaký divný člověk a to. A já říkám, kamo, prostě jsem si v hlavě nastavil, že vyhraje to týpek, který si to prostě zaslouží. A konec. Ty jsi to zvedl a já úplně yes. Ty jsi vlastně přijal tu zprávu, že na tom, ty jsi ti zavolal a ty jsi mi řekl, no mě je 17 a já úplně yes, bude to týpek, co má prostě jako svoje první auto, což no. Víš to, kdyby to vyhrál někdo, kdo má, nevím, 90-46, tak podle mě to pro něho nemá takovou hodnotu. A ty jsi pak řekl ještě vlastně potom až potom. Po té radosti a po tom šoku si mi vlastně řekli, že už má to věří díčak a kamo, já jsem byl na měko. No. Od prostě to bylo úplně... Akorát čerství. No. To je to. Počkej, už ho máš? No, za týden? Už za 14 dní, ne? No tak nějak, 26 mi má dojít. Top. Takže vlastně ty přivezeš auto domů a už se budeš jen třepat na papíry. No. Takže nejubíš jezdit bez papíru. Dneska se půjdeme projet na parkovišti aspoň, ne? Co? Ne. Jo? Tak vytáhneme ovečku. Půjdeme ji umýt, řekneš nám, co si o ní myslíš a pak půjdeme na parkoviště a ukážeš nám, jak řídí. Dobrý, dobrý deal? Tak jdeme to umýt? Jdeme se na to plát? Jdeme. Ty už jsi úplně natěšený, že? Samozřejmě. Počkej, napíšu Hanovi, nebo mu zavolám. Počkej, tak my půjdeme ven, jo? Už. Dobře, tak jo. Tak jdeme ven. Čauko, tak tady máš to auto na týden. Ahoj. Jo, děkuju. Čauko, šefe. Čauko, tady máš to auto na 3 dny. Jo, dík moc. Ahoj, tak zítra jak to mám tady to auto. Dobré. Ahoj. 1 week later. Já jsem zapomněl stočit ty kilometry, ale se na to nepozná. Dobrý den. Tak to je ten krasavec. Pěkně. No tady si trošku lák podřený vidí. Tady to taky. No, tam to bylo trochu řízlé to, škrabnuté, tak. Jako ten interiér mi fakt baky baví. Jestli jsi nějaký osezený? Takový můžu? Můžete, podívejte se. A jako všechno jinak funguje, jo? No, všechno bez problémů. No počkat. Jak to, že to má na ET 360 tisíc? To jste nemohl najezdit za měsíc, ne? Najezdil jsem to za měsíc, ano. Pokud se chceš vyhnout takovým situacím, tak na Car Vertical si můžeš ověřit, jestli bylo auto bourané, jestli bylo kradené, jestli nebylo náhodou z autopůjčovny, a nebo třeba využívané jako taxík. Taky si můžeš ověřit skutečný nájezd kilometrů, a nebo další užitečné informace. V popisku tohoto videa najdeš link se slevou na Car Vertical a můžeš si ověřit své budoucí auto i ty za pár minut. Jsme ti tam poladili pár věcí, dodělali se zrcátka, křídlo a doladili se všechny ostatní věci okolo. Já nevím, jestli jsem to ukazoval na videjko, ale vlastně je kompletně vyčištěná a je tam prostě všechno udělané. No viděl jsem, co si ukazoval. Já je vnitř. Co na to říkáš? Dobrý kundolat? O, hej, on ti zajebal koberečky. A ne. To už to tam nechám. Nechali jsme i originál volant, ať prostě je to OG, ať prostě se s tím nemusí nic řešit. Vidíš to radíko? Kámo, to je flex. A to radio svítí stejně jak ty budíky. No vím, viděl. To je úplně po piči. Jako, má to nějaké kosmetické vady a tak, ale to si prostě už doladíš podle svého oka. Ale podle mě nejdůležitější je ten přední narazník a to křídlo. To tomu dodává úplně největší vibe. Jdeme to projet? Tak se tady vedle, pak hoď jak se jde dozadu. Jsem zvědavý, jak budete vyklepaní z té cesty domů, protože tím, jak je to fakt složené na zemi, ještě by to šlo níž, tím, že je to tak složené na zemi, tak je to docela tvrdé. No ale ještě na Slovensku, akorát v Nitře, kde jsou
No tam jsou vlastně dojebané cesty, no. Že? Tak když tak si to zvedneš nahoru. No, ale já jsem nad tím rozmýšlel. Já bych to nechal dole, ale nechám to dole. Ať máš to, ať máš flex. Já jsem s tím měl do toho mekače, vlastně to jsme točili to videjko. No. Kámo, mě to tak bavilo to auto, to je prostě úplně vibeovka. Jako na to, že to je relativně fakt staré auto, no. Tak je to prostě v super stavu podle mě. Já jsem chtěl dávat ještě černou masku, ale kluci říkali, že to necháme tak. Vidíš, nic tam nemlátí prostě. No. Fakt jsme to udělali tak, ať to není prostě ostuda, že jsme objednali ty vole všechny silem bloky, všechny ramena, všechno se objednalo úplně nové. Že prostě to není udělané jenom, že to má zvenku něco, ale je to prostě celé zeservisované i ze spodu. Olej je vyměněný, všechno je udělané. A hlavně to bovku a ten zvuk, to je kamo, ten zvuk, to je nejvíc. Co jsi mít jako první auto? Fabiu. Fabii? No. OK. 2009. Já jsem úplně, mně se úplně líbilo, jak jsem ti to řekl a ty úplně, čo ti jebe? Já úplně, yes! To jsem měl úplně mega radost. Tak jsem zatrásil, já jsem měl mobil, takže. To jsem rád, kamo, mega jsem rád, fakt. Já jsem věděl, že to vyhraje někdo, kdo to prostě zaslouží. Bože, když to nastavíš v hlavě, tak to prostě tak no. Je. A viděl jsi tu soutěž a řekl jsi, prostě přihlásím se a chci to vyhrát, nebo prostě jsi to udělal tak ze srandy? Zo srandy skôr. Hej? Ne, že zo srandy, ale... Chcel jsem vyhrať, ale nečakal jsem, lebo však 51 tisíc lidí. To je extrém. Já jsem to kamo nechápal, že prostě tolik lidí se zapojilo. No. To byl masakr. A jsem rád, že to vlastně jako by lidi baví, víš? No. Protože trošku mě mrzelo u té Izumi, jak jsme dělali tu soutěž toho driftáka. Spousta lidí se do toho nezapojilo podle mě, protože si řekli, já nemám prostě podvál, nemám to jak vozit to auto. A vlastně bylo to hrozně limitující pro ty lidi. Víš, ale ta prostě oktávka je prostě univerzální auto no, pro kohokoliv. Je to top. Jak si doladíš pár estetických věcí na tom autě, tak máš prostě srazovku úplně krásnou. No. To je krásné. Že to jenom furt jezdíš a vrťáš jenom. Jsem rád. Hlavně na to dávaj pozor na to. Jasné. A na ní trukám, budeš stát vedle našeho stanu, vidíte, jasné. No je mi to jasné. Vystavené pěkně, počilujem, poflexíme. Prostě za fakt relativně jako rozumné penízky. Máš prostě strašně moc zábavy, víš? Aha. Se to počítali a jakoby celá ta stavba se vším všudy, tak to vychází něco přes 4000 euro. Což není úplně málo peněz sice, ale jakoby zase na to, že je to takové auto, jaké to je, tak je to podle mě fajn. Jsem podstatě do fitku dělal furt jenom to. No to by to bude mají robit, len toto. Potom, když budeš ten software, já jsem říkal, že to naladíme vlastně výherci, ale my jsme se nakonec bavili, že ty to nechceš úplně ladit. No, to... Takže jsme se domluvili tak, že kluci si skočí jenom vymazat tu chybu toho downpipu, já jim to zaplatím samozřejmě ještě a už potom záleží na tobě, jestli tam budeš chtít víc koní nebo nebudeš chtít víc koní, ale samozřejmě, jak jsi říkal, přesně na to bezpečné ježdění je to podle mě super to mít takhle. Umíš to tam? Umíš to ty sám? Nemáte toto? Nemáte? My to máme tady tak, že se vždycky potkáme a mějeme si tu prostě auta s klukama, víš, že to je takový rituál. My ne. Ne? Neděláte to? Já jsem neumýval nikdy auto. Ne? Ne. Tak. Tuto. Premiéra. Ty kokos, ale kamera tady. Pozor na to, oj. To je hodně praktické ten kufr, že? No, jasno. A to klukům vzadu duní hlava, ne? Jo. Pri nie. No, trošku. A to si stavil sám, nebo jsi to kupoval? Stále jsme to sami, všetko bylo zvlášť, kamož mi to stále. A máš to jakože aktivní, máš to v tom schovaný zisak? Ne, vzadu je na vrtany. Aha, ok. Počkej, musíme jít do auta, to je lepší. A máte nějaké brigádky, jo? A co máte? Já vypekám. Langoše. Fakt? Ty koko, hej, pojedem na langoš. A kde je vnitře? Nové zámku, blízko. No, nové zábalisko, nový zámku. Kupalisko. Na kupalisku? Takže nám zařídí všem vstupy? Ne, půjde. No, po piči, půjde za 3 měsíce. Ty jako skladil bych se kurňa v létě. Půjdem na langoš. Ty děláš to? Já v jednej firme. A jakože jsi... Nový zámku. Na co je zaměřena? O, tam vyrábají do obchodů, čo jsou tě chladiace. Okej, okej. A ty? Já v Tesku. V Tesku? Ale kolik vám je roku vlastně? 17? 17, ostatním 18. Já cením to, že prostě jste v té práci. Teď jsem vezl ty devaťáky a jim říkám, hej, máte nějakou brigádu a oni, ještě ne, my to neřešíme prostě. Vy už prostě makáte a... Teď jsem volal, že robí na autě. Než nás předjede. My mu to zapálíme, ten Peugeot. A ty děláš co? Já, pekár. Pekární? Pekár. Okay. A co chcete dělat jako do budoucna? Nevíš ještě? Uvidíš.
A tak co je takový tvůj úplně dream job? Ne? Zájdu tam i robit. No. Fakt? Jo? To bys nechceli teda zajít. My bysme chceli, no. Jakože a máte... Začet jak vyhrál telku, tak bysme chceli. A máte nějakou garážku svojí nebo něco takového, nebo to nemáte ještě? Ještě, ne? Ne? Tak na to brigádu. No. A máte jakože v plánu si založit třeba nějakou crew nebo něco? Nebo no, tak založte co nejdřív, nazdílíme to, ať vás sleduje co nejvíc lidí. Zajdeš tam sám? Zvládneš to? Já nevím, teraz, já nevím, já jsem strašně se těším, bude se vytrát znovu. No pojď, hej, kdyby to rozjebá, že? On ještě neví, že mu dáme borátky a bude to mít v borátkách. Vytáhni okýnka, je tady máš mokro. Jsi vystresovaný trošku, že? Vystresovaný, šťastný, nevím. To je dobře, já jsem rád. Jdeš na to? Ale ne, počkej, to je úplně oficiálně tvoje první mítí auta. No. Tak dáme ti tam před mítí, ať si to nás stříkáš jakože od takových těch hrubých nečistot. Teďka to můžeš celé zastříkat takovou jemnou pěničkou. Já mám radost, kámo. To takové relativně maličkosti, které mi fakt dělají brutální radost, kámo. A jde mu to nahoru na to, že to dělá poprvé? Jaké bylo tvoje první mítí v životě? Dobré. A úplně, nevypadalo si, že by ti úplně bavilo. Dlhé. Dlhé? No. Ale to musíš pečovat, chápeš, to je kámo, to musí být naleštěné jak psí kulky. Ty se stydíš. Proč? Nevím. Nemusíš se stydět. Na videu jsem nestyděl. No dobré, to jsem te... Nevím. Dlouhé tričko prebadat. Jo. Tak to byl bez trika. Ne, jakože, já vždycky strašně rád jezdím mít auta, mě to baví. Vždycky tady přijedu, pošmítlíme si to, tady si sedneme a pokecáme s kamočema. Ty jsi to tak teď dělat, to je nejlepší chill. Tak půjdeme tady. Sem, musíš mě pak poslat videjko, jak poprvé měješ auto sám už, na řidičákem. Jdeme se ještě projet? Jdeme, no. Tak jo. To ti prostě kamo instantně dělá rohlík na čele, na čele, na puse. Podle mě mít pořád nebovku je ten nejlepší flex. A jaké máš plány s oktavkou? Budeš tam, chceš třeba na tom dělat něco s tím lakem nebo tak? Rozmyslám, že to vrepněm celé. Hej? Jsem to byl skalaný, si chceme ve fialové auta. Ó, kamo, ve fialové to bude hrot. S těma kolama. No. To bude top. A nějakou takovou, jakože hodně lesklou, chromovou, nebo teda fialovou? Takovou tmavší. Tmavší, jo? No, takovou tmavší. OK. Teď chcete mít jako týmovou barvu, jako no, fialovou. Hej, hej. OK. A jak se budeme jmenovat vaše crew? Ještě nevím. Ne. Nemáme nápady vůbec. To přijde samo podle mě. To přijde. Hlavně na ty brzdy fakt dávejte bacha za začátku. Ať se pořádně zajedou. Nějak pojistka tam je teďka, takže jenom to potom přepojistí jakoby na sebe. Aha. A jenom zavolám ještě neodčím, mi vytiskne tu kupní smlouvu. A jakože ti to prodám za korunu, no, no, prostě. A prechodné značky s tým, můžeme jít na Slovensku s tým? To je normálně přihlášené na český. Ano. Jo, jasné, jasné. To je normálně jakoby prostě ready to auto. Teď ty si jenom musíš dělat, já nevím, jak se to dělá na Slovensku, jestli uděláš evidenční kontrolu. No, kontrola original. No. A přepíšeš si to. Za styl se platí, chápeš? No. Tak, jsme tady v bývalých kasárnách, takže můžeš tady dojet ke garáži tu rovinku a pak doleva. Nemám se bát, nemám být pěšky, jo? Ne. Doufám. Na prváka. A tam jediná? A vy teda to máte tak, že jakoby ty už máš hotovou vlastně autoškolu. Aha. A len čakám, kým mi dojde. A kam teda? Rovně. Ještě rovně. A mezi tam těma dvěma halama doleva vlastně. Ještě dalej? Aha.
A v čem jste dělali autoškolu? V jakém autě? Hyundai i30. OK. Mi se líbí, jak ještě ručkuje po volantu, to je husté. Tam se pak klidně otoč a můžeš zaparkovat vedle Sky. Super. Tak umíš! Dobré to je. Však jo vím. Však jo vím. Paráda. Děkuji za svezení, mistře. Bomba, to strašně to hrajete. Jdeme ještě dovnitř. Já proto mám ještě tady potom tašku plnou věcí. Máš tam ještě tuhle samolepku, máš tam sluneční brýle, mikinu a nějaké další věci. Jenom abyste věděli, že to je fakt real a že ta oktávka není půjčená ani nic, tak teďka vypusím kupní smlouvu a je ti to auto vlastně jako oficiálně prodám za 1 korunu. Vám, že to není moc vysoká cena, já se omlouvám, ale... Aspoň tak, jako 1 korunu, to je pohodě, ne? Jo? Takže jdeme vypsat kupní smlouvu, jdeme odevzdat všechny doklady a si oficiálně vlastník tyhle Škody Octavy. Jsem slibil klukům, že jim natankuju. Tak jim natankujeme. Za 200? Dobré. To beru na Makov. A je to. Octavička je pryč. Podle mě vyhrál ten nejsprávnější člověk, co mohl. Kluci jsou mega fajn. Říká, že nám budou jezdit na akce, takže sem tam oktávku uvidíte. A ti, co nevyhráli, tak nezoufejte, protože připravíme nějakou další soutěž pro vás. Protože jsem nečekal, že vás to až tak bude bavit. Takže mějte se hezky a vidíme se u dalšího videa. Zatím čau.